jsme na tréninku v Chotyni, ale podívejte se, Pavel na Vietnamce jede. Takže nám jede Pavlík. Tady, tady jeď. A dej tam plně, jeď, jeď, trénuj. Snaží se. Pavlík nám odpočívá. Jakub na to dohlíží. Z toho do kopce přidá každej. Ale ten jede jak fík. Snaží se, to je základ. Čekání na dobrý záběr, no. Musím počkat na Pavlíka, no. A dej mu! Jeď! Přidej, kurva! Zase pozdě na trénink. Ale Zdenku, dívej se. Michal taky. Dělá dřepy. Nejenom ty, ale už i Michal. Tři kola seznamovák, jo? Jo, na pohodu. A potom? Má novou gumu, viď? Tamhle ten nemá rukavice, má kecky. To je za 500 hned do kasičky. Rukavice, kecky. Pavel jde trénovat, poslouchá. Michal už jede i skáče. Na blátě se dá jezdit. Krásně. Ale
koukáme na Pavla. Dej mu, Michal nám jede, Michal nám padá, ale dobrý. Tak, teď nám pojede zase. Pavlík? Jo, on to tam nakrátí hodně. Drž! Ale, Pavlík jede, to bylo pěkný. A jeď! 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 Odpočíváš, dívej se na ostatní jezdce. Jak tam projel tobogány, je bláto, vole. Vůbec nevexloval s řídítkama nic. Michale, projeď mu tenhle úsek, vole, odtuď, od toho skoku nahoru, aby to viděl. A on tady to? Projel to dvakrát dobře. To projel, ne? No ale ty mu to ukáž, on měl mít plynu. Ty mu dej víc. Já nevím. On ti tady protáhne Vietnamku, vole. Středeční trénink po týdni na trati MX. Michal jezdí, snaží se. Kluci odpočívaj. Mají odježdíno. Tamhle nám jede Michal. Prý na blátě nedá skákat. Hmm.
Michal nám dojezdil, zapomněli jsme na něj. Tak on nám to řekne, kolik minut? 20 minut. Kolik? 20 minut. 20 minut, krásný. Jsem to zkontroloval. Já finito, panu, já mezím. Něco udělat, ne? Už to dělá kuličku, drážky jsou krásně vyjetý, může se do toho člověk opřít. Krásný průjezd. Takže ukončíme dnešní trénink. Michal si dal do těla. Ty si poslechnul, nepustil jsi si benzín, na tom taky už skončilo hodně lidí, neboj se nic.